Teď to je, dámy a pánové, moc těžký, takže já si na to musím vzít pomůcku. Dovolte, abych pozval naše tři milé hosty. Nguyen Mai Huong, Chin Chui Zhuong a Mai Wu. Zkráceně, můžu říkat Nguyen, Chin a Mai? Špatně. Špatně, jo. Mně můžete říkat Mai, Tui a tady je Maja. To máte nejlepší. Tak já budu říkat Mai, Mai, Tui. Ale dovolte, abych přivítal naše tři milé vietnamské blogerky, nebo češky, vietnamky žijící v Česku, píšící blog, který vlastně se stal velmi oblíbeným a chodí na ně řada čtenářů. Kde vy jste vlastně začínali tím, že jste tam popisovali základy vietnamské kuchyně, že jo? Ano. A nejdřív, jestli bych vás mohl poprosit, tak vy jak dlouho žijete v Česku? Já už 19 let. 19 let? Já vlastně přes 20 Přes 20? Let. A já tady žiju celý život. Celý život, no. Tak dobře, a teď bychom to vzali jinak. A teď bychom to vzali jinak. Kolik let jste žili ve Vietnamu? Nula? Nula. Pět let? Sedm. A pamatujete vy dvě si něco ještě z Vietnamu? Jako z dětství? Trošku. Ano. Já velkou povodeň. Jo. Ale nevím, jestli to bylo doopravdy, nebo se mi to zdálo. Asi doopravdy. No, tam to není zas tak neobvyklý, no. No a ten váš blog, tak tam vy se věnujete popisu. Nebo začínali jste, že jste tam popisovali vietnamskou kuchyni, ale pak jste to rozšířili, že jo? Mm-hmm. A dneska tam píšete co? Tak různě. Vlastně jsme to rozšířili trošku o tu vietnamskou kulturu, nejenom o tom jídle. A vy taky popisujete tady to v Praze, jak se to jmenuje? Tržnice Sapa. No? Ano, my vlastně ještě doprovodně k tomu blogu pořádáme občas takzvané sapatripy. Sapatripy. Ano, to je takový. Mohl zapamatovat, sapatripy. My vlastně chodíme s účastníky na tržnici Sapu a tam jim vlastně představujeme vietnamská jídla, která nejsou v centru Prahy až tak dostupná. A u toho si vlastně povídáme o vietnamské kultuře, o stolování a třeba o roli žen a mužů ve vietnamských rodinách. No, tak to mě zajímá. Prosím vás, udělejte nám tady takový náznak restaurace. Mohl bych poprosit moje milí kolegy tady, připravte nám to, že bychom si udělali takový malý školeníčko, a tady pozvu i pány, že bychom si udělali takový večírek vietnamského školení nebo kultury vietnamského stravování. A přitom bychom probrali i ty věci, jak se chová v rodině a tak. No a můžeme začít, tak si řekneme, co to je, tak tohle rejže tu pozná. Tohle taky. A co teďko, jako, aby jsme to udělali, tak jako opravdu vietnamsky bych chtěl. Tak já jakoby před krm bych vás nejdřív chtěla pozvat k tomu, abyste si tady s náma zabalil ty závitek. Závitek, tak já si s váma zabalím. Já si zabalím, tak zabalíte se mnou. Richard a pan Kostatík, ať si zabalí taky, ne? Taky si zabalíte, tak jo. A tak si můžeme zabalit závitek. Tak budu v tom bůček. To nechci. Ne, pozor, pozor, my jsme kozinové. Pardon, tam vy máte jiný kozy, takový tmavý, ne? Ve Vietnamu. No. Mluvím po Vietnamu. Tam byste asi narazil častěji na buvole. A krávy. Že bych já narazil na buvole, ale já nechci narážet, já jsem se ptal, jestli máte tam takový ty tmavší kozy. Tak asi je to v subtropech, asi jsou trošku tmavší. No, tam jsou. To odpověděla zvláštně, no nevím. Tak. Tak nejdřív bych vás chtěla uzavědět, jak si namočíte ty rýžový papír, aby to bylo pořádně vlhký. No, rýži mi můžem, no. Není to teda, by byla kozí rýže, bylo by to lepší, ale... Pardon, to trvá asi 10 minut to namáčit. To tady nemůžeme takhle. A nemusím dělat ty pohyby takový, jako...
líbezný. Stačí to tak jako pošťouchat? Ale měl jsem ještě víc trošku. Jo, bylo by hezký, kdybyste mi to ukázala na tom mým. Nebo takhle můžete si to jakoby do toho namočit, to bude rychlejší. No, tak pánové. Tak. No, pozor, a teďko to, co si naberu, si budu muset zabalit. Ano. Jo, čili tak. Nesmím to přehnat, protože... No, pak to nezabalíte. Pak to vlastně jenom odnesu v tom. To. Tak dobře, a to, ty nandavací věci jsou jenom tady teda. Ano. Aha, pak byste tak hodná nandala mi tam teda. No ne, tak ale jděte mi tam kousek šunky tamhle. Tak já vám to nandám přesně. Co tohle, to jsou kopřivy nebo co to? Salát a... Salát. A to je tak, když vy to děláte těma ručkama, tak elegantní, kdybych to dělal já, tak mě nepřijde chuť k jídlu. No tak vidíte, že tak, to je krásné. No trošku, tak. Bůček budete chtít? Panové, vy podle mě nandavejte si. A bůček budete chtít? Ne, bůček nemůžu. Ne, tak. Tamhle. Tak, ne. Tam chci krevetu. Rychle, než na to opustějí oni dva. Kreveta počká až na konec. Ne na konec, ten začal krajčo kreveta. Jako vy neznáte český stravování zase. Tak já to omlouvám. Od nejdražšího začínáme vždycky. Tak tohle krevety. No, tak. Tak. Tak já si teď naberu, aby... Krevety jsou takhle bokem, jakoby, jo? Krevety jsou trošku bokem, no. Aby pak byly vidět v té rolce. Aha. Aby byly vidět v té rolce. Takhle by bylo vidět, že žereme nobl. Přesně tak. No a teď... A teďka se to... No tak, já jsem ale nešikno, tak můžete být tak hodná, že byste mě to zabalila? Dobře, já budu tak. Protože já to neumím, já jsem nešikovný. A... Ano, tak já vám... I vy máte problém to chytit. Ne, takhle. Tak začnete takhle ze spodu. No. No to, jak kousek. Se roluje, to vím, ale neumím to. No. A teď musíte takhle přehnout ty rohy, nebo ty strany, no, aby se vám krevety, aby se vám to dostala. Nerozsypalo. Strany musíte z obou stran. No, patlal. Mě tu prostě zavazí ta okurka. No, to znám. Tak, a teď takhle... Tak to není tak těžký si tu okurku posunout. Jo, já si to pozor, tady po mně neházejte to. Tak, takhle, aby byly ty krevety hezky vidět. Hmm, takhle, Richarde. Dneska se můžete cítit poctěnej, protože jste nejstarší u stolu. Jak to bylo? To jsi zjistila. On je pěkný, ten Vietnam je tvrdý někdy. Tady v Čechách není na Google cenzura, tak to se jasně, dá... Dobře, no, tak to se cítím poctěnej. Čili dostanu nějakou už jenom malou stravu takovou. Ne, můžete se cítit poctěnej, protože vlastně vietnamská večeře nebo celkově jídlo u společného stolu nezačíná, dokud nesedne nejstarší člen rodiny. Jo, takhle, to jste mě měla říct dřív, že vás můžu držet v šachu. Ještě, že jsme se najedli předtím. No, takže nejstarší člen rodiny si musí sednout. Přesně tak. A dokud on jakoby nedá svolení jako k tomu vyzvání, aby si ostatní vzali, nabrali, ano. Tak aby, se nemůže. Tak se nemůže. Aha. A... Dobře, tak já jsem tady pánům řekl hned, ať jedí, čili to jsme jako začali. A teďko, jaký mám další výhody z toho, že jsem tady nejstarší? Máte výhodu toho, že vám Mike, která je tady nejmladší, nabere rýži. No tak to je pecka. Děkuju moc krát, tolik let jsem na to čekal. Hlavně, že jsem se dočkal. Stačí, děkuju, to mi vystačí do konce života. Dobře, dejme tomu, třeba kdybych si vás chtěl vzít za ženu. Co bychom museli podstoupit? V mý rodině něco? Doma bych řekl, že jdu něco vyřídit, nejenom. No, horší by to bylo u mojí rodiny. U vaší. No, protože... Teda nemyslíte jako osobně, ale že to jako je no, vůbec jako těžší. U nevěsty, ano, jo. Protože na, při výběru ženicha se opravdu dbá na to třeba, co dělá, jaký jako povolání má. No, co je dobrý? Právník, lékař, ekonom, moderátor. Moderátor? Ne, jo. No, tam je obava z toho, že... Teda neberte to osobně, ne, ale... to je hezký večer s váma, holky. Tam je třeba obava z toho, že se by okoukáte a už nebudete třeba za 5 let kloní. A jo. Když... No, tak u mě za pár let už to tak nebude hrozit, jako... Čili tady jsem si s váma hezky povečeřil starý, ale možná ještě bude brzy okoukanej.
Takže bych byl neperspektivní. No, ale já dobře. Jsem to tak nemyslela. Ne, ne. Rodiče mají zájem o to, aby si dcera vzala muže, který vlastně bude tu rodinu živit, který je vlastně, to je hlava rodiny, že jo? Takže musí mít nějaké dobré povolání. Povolání, které je vlastně, které je... Třeba tady přišel Richard, tak maně neodebřou. Ne, a pan Kosatík naopak, jako spisovatel, by byl perspektivní, přestože už by byl na páté návštěvě teda tak. Ono tady jako výběr vietnamských chlapců je velký, ne? Není. Čili oni došli Vietnamci tady už. Takový ty solidnější, jo? Jo, jsou rozebraný jako. Mm, holky si už rozebraný. No tak na Čechy, no. Tak jako, já to řešit nemusím, jo? Holky to řešit nemusí, ne. Já jsem jediná, kdo to musí řešit. A vy máte partnery už, jo? My jsme vdané obě. Vy jste obě vdané a máte vietnamské manželi? Ano. Obě? Ano. A no taky, tak proč by nebyli rozebraný, když to tak... Ale chuděrko, že ho teďko hledejte, no. A, no tak, ale tak český kluci jsou taky dobrý, ne? Jsou taky dobrý. No. Ale trošku ty zvyky jsou rozdílný, tak on musí mít pochopení, aby zas pro něj, že jo? Je nějaký český zvyk, který vám trošku leze na nervy u kluků? Možná, že jsou někdy až moc přímý. Jakoby... Přímý, jo? Že jakoby ty celkově ty, ta asijská mentalita nebo holky, tak možná preferují takový ten pomalejší přístup. Jo, vy myslíte na začátku. Máme rádi takovou tu romantiku, jak se... No my taky. No, ale ne 20 minut. Deal. Ne 20 minut je moc krátký. No tak 40, no. No dobře, a jak dlouho má teda třeba ta romantická fáze? No, u vietnamských holek třeba i rok někdy. Já vím, a ona trvá rok, hele, a najednou ona řekne, už to není romantika, přestal s ní bavit, jo? Ne, ono, já jsem tím myslela, jako, že trvá rok, než si zbalíte vůbec, protože... Než jí zbalím, promiňte. No. Kam bysme přišli s tímhle tempem, hele? No, tak musí dělat hrdou a nenechat se hned spalit, že jo? No dobře, to 14 dní snad stačí. A prosím vás, vy jste taky dělala takhle hrdou? Trošku kratší dobu. Jo, a vy taky? No já taky. A vy jste teď ve fázi hrdý. Kdo mě to chcete držet? Uvidíme. No ne, ale že chcete dělat hrdou, to chápu, jako že si jen tak nemůže někdo to, no ale tak má to svoje limity taky, ne jinak a tak bude. My si chceme okoukat, kolik toho ten muž vydrží. No. To by vždycky jako, že na chvíli se uvolníme, dáme mu naději a pak zase jako děláme nepřístupný a takhle se to střídá. A to jste hodná, že mi to takhle vysvětlila. Dáme mu naději a pak zase... No a právě takhle zkoušíme, jak dlouho to vydržíš, jo? Jo, a když mezi tím jako nevydrží, tak jdeme zkoušet dalšího. No ale právě potom, když už se teda vdáme, tak většinou si bereme muže na celý život. Právě proto zkoušíme... To my tady taky. Ale pak se zjistí, no, že to nejde někdy, no. To musíme přerušit, že jo? A teďko teda ještě rychle, tak tímhle nabírám a jim druhou stranou. Čili až bych si to neřív naskládal, pak bych je otočil a jed bych. A nebo když je tady lžíce u toho talíře, tak si to můžete nabrat tou lžící. Ale jako když si všechno naberete najednou, tak to vypadá, že jste nenažraný. Fakt? Měl byste postupně, víte? Jste hodná, že jste mi to řekl. Ale jako když jste host, tak si můžete vybírat ty... A když jsem nejstarší, tak se to může brát, že si beru naposledy, tak to tak nebude. Nguyen Mai Huong, Chin Chui Zhuong a Mai Wu. Děkuji vám. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanobu, tady v divadle Archa. Nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.